A VKčko jsme městský heviny. Pardon, nepočúval jsem kam. OK. Ano. Lajtíka bych poslal na druhou stranu, tam nepotřebujeme. Lajtíku, jeď se. Ťažké se to do bažiny. No nevím, nevím. Ale proč ne? Zavazíš. Mám tě střelit? Tak pojď. Ne, to bych ti dal půlku ne. Apek dolů. Já taky, já dávám za 500, takže... Já dávám za 530. Nice. Nice. Nice, nabiju si goldy a bude to za 690. To má Alfu 690 na goldu. Ne. Hoši, já jsem to tak trošku schytal, no. Máš to tam spotit. Jo, aha, on má málo životů. Já bych řekl, že všechno je o město. Svítí, nesvítím, máš teď. Ne, ne, ale právě že nic, jenom ty dvě, ty lajtici. Jo, oni mají taky hovno. Můj oblíbený tank hovno. Má na to ohočko dát nálep? Jo, bude sranda. Myslím, že to je zbytočné. Já taky. Teď to spíš tam bude víc lidí. Vítám TS5. Ohočko je easy, jak to má hufnicu. Co jsem spot? Jo, IS3, já nemám depresi. Aimím. IS3, já nemám depresi. Aimím. Posílám. Dobře. Ale dle. Teď se jde na prdeli. Za 256. Něco mě tady odjubává, nějaký Genturion. Máme to s tobou bez... Tam dá ten nálep. Tak ten bude. Něco rychle se vrátě na bejzu, ale ne například ta 32. Paťák. Paťák na bejzu je nejho. Trefa. Hodili na mě nálety, netrefili se. Hele, já... T92 spotneš mi to, já to tam pošlu na bejz, jo? Já už nemám nálety. 3, 2, na 2. Ještě chvilku vydrž, já to teprve doměřuju. No, ten to se žral. Ten kemp musíte zlikvidovat, my to nějak bráníme. Ta německá vlajka. To je dobrý. Kdy, a jak asi, když se hodím na jednu? Tak ty ne, vole, tam to ohočko. Já tam mluvím. Práce. Ty jim to jenom vždycky blikní, spotní, oni to rozstřílejí, to je jednoduché. Ale já jsem jako teď. Můžeš to rozsvítit? Díky. Večet. Vedle. Tak by to někdo dekepl. Jo, dekepnu to. Veze to, se spotlo. Ser na to, vypínám to. Výcvik, nebo nevím, nehraju. To se rage? Je na death tracku, jo? Tady jsme. Ty vole, ta střeba přelítla, nekecej. Pičko, já chcou. Já si spravím pásem tak. Víš co naštve? Že ty máš plně doměřeno, ale ta střeba proletí metr na dní. Na série Root je pod roli. Mně sere to, že ty moje střely přelítávají ty tanky, nevím proč, a to má plně doměřeno a mířím na spodek toho tanku, a ne na věž. A to přelítávám. Je to houfný. Veka bude, jaké pofant. Sorry, Vicky. Já když se zastavím, tak mi to zase nejde rozhodnout. Ty, proč jsem tady sám proti dvou tankům, vole? Já se snažím, ale Veka mi blokuje most. Teď ten bečení mě si lupne. Adam, ty jsi asi retardovaný. Já se snažím projet, ale Veka mi prostě blokuje most. Já se snažím pomoct. Ty jsi asi pochcaný retard. Já nejsem pochcaný retard, ty jsi blokára na mostě. Ty bubo, nehádejte se hrať, ty vole, nehádej se hrať. Já tam, ježiň, to je skundy mrt. A proč jsi v pomostě? Lebo jsem tam přijela v těch botoch.
Nechtěj vyjet, kámo, nechtěj trošku vyjet. Netlač na ně, vole, oni... A mě bere! Na a já, to očko je ještě větší papír než já, takže jakože na zabota tam chcípne. Já ti dám papír, tu to je pancéře, tu ten tank, který mám. Jenom nesmíte... To je sračka to! Čo? Ty s tím ohočkem najel se na kole, on na to by všetci vidí, jde na hovno, ty jsi měl být na podkom, no, jenom ukazuje věžičku a jenom těma háčkama je ubírá, protože háčkem po každý ubereš. Ten typ, já mi hovorím, že ho tam blokujem, ale hlavně, že on mě. Ne, já se snažil projet, ty jsi tam prostě stál na prostředku, já říkám uhni tomu vlaku, ne, stoupme si víc do prostředka, jako pardon. No dobré, ticho, stalo se, hraj a kýmej si hry, vole. Blokou se, stane se to, no. Nemusíš to půjdu. Dokola. Já to pošlu dolů, já pojedu rychle dolů, jestli to stihnu teda. Už asi jede. Lajt zase na mě. To veze, to je tady, jo. Bacha, určou ne. Proč musí být jet za té desítku? Já musím zabít to VZ-ko. Jejich. A, krtece. Pěkně, Brčoune, nádherná rána za 5-10. Kdyby to ohočko nebyl buzerant, tak možno ještě žije. Hej, jeďte vy dva na to 50 HP, má 300 HP, to dáte na ranu. Pak máte teď... Já si myslím, že VZ-to je tady. U toho, protože z města na mě nemůže střílet, tam nemá dohled. A kolik má HP, nevíte? Kolik má... Dobře, VK, on měl pár se, HP, on je prostě tak na ránu, jak ty. Něco takhle nepovede, no. No je u tebe. Nemůže všechno perfektní, pardon, no. Ale tam to je zpětka. No. Se mi nelíbí. Tak jeďte na něho, ne? Já tam to je zpětka, já bych to neto. Rozstřílí vás ani nevíte jak. A docela to štípe, odpíte zpětky. Zabil jsem fullovou VZ a nechal 8 HP, vole. Nechal 8 HP, vole. 8 HP, čeky. Tak pojď zpátky, oba dva jsou tady. Jo. Ještě se ještě ukáže vanu. Nabil si hity. Proč ho to neprorazíš, teď ti dárně. Mě jistotný, vole. Tak zabijte první to 50 TP, nebo co ne? Bacha, prototyp nahoře. Ono nepracuje, víš? Paráda! Ten prototyp je neschopný penetrovat Brčoune do boku. Pěkná hra, kámo, pěkně. Měl jsem je tam i dřív, já jsem tam čekal u toho kepu. Kdybych já tebě nečekal, tak jsme to mohli už dávno rozstřílet, ale já jsem tam ještě byl u toho kepu. No to, že jsem střelil goldy, tak pěkná vydělávka.